Dneska si pro nás Lipem kluci připravili několik věcí atypických právě na grill. Takže dneska kluci budou grillovat, naši šéfkuchaři Fásťa. A problém. Náš hlavní šéfkuchař jménem Problém. Ale tam je už i na druhé kameře. Bez toho dělat nemůžeš. Tak kluci, máme hlad po celém točení, tak budeme moc rád, když začneme nějakým něčím větším. Kuchaříku makej. Ty čero to nakotlil? Že chlapi, dávám na výběr první. Dobře. Něco většího bychom chtěli, protože máme fakt hlad. Něco většího. Já bych začal před krvem, chlapi. Dobře. Začneme před krvem. Ne, to není větší, ale. Když to si všechno, tak jo. Nevím, co se s tím stane, kámo. Ty piče, to malý bomby, ale. Vím, co dělám, jsem trénovaný. Prosím, oliváč. Půjdem, trošičku, jo? Koukej, pořádně. Koukej se na to pořádně. Koukej se na to pořádně. Takhle. To, čeho jsem se nejvíc bál, tak to je teď. Takže to je dobrý. Jestli to bude špatný, tak to jenom jako by snímeme. Tak, pak už je to dobrý, jako je tady. Na balance těším. Výběr jako hodně věcí, ale myslím si, jako, že by to mohlo být fajn. Zatím se jich zeptej, jakoby, na co se těší nejvíc? Na co se těšíme nejvíc, jo, říkáš? Já 100% si teda můžu mluvit, tak banán. Banánek, jo? Banánek, no. Já se těším na 7 days. Chybí nám jeden croissant? No jo. Momentík. Pomocníku, věř? Ale už to začíná mít takovou tu stranou konzistenci, kterou prostě... Až to chytá barvu. Jak chceš ty pendriky mít, jo? Budou... Chlapej medium, nebo? Medium rare. Medium je. Další. To je mystery croissant. Kamu to, jak jste ho zabalil? Já nevím, kamu je mi to je totiž... To je croissant grillovacím. A la grill. Ne, on bude zalitý v tom grillovacím koření. Zasypaný. Ale napiju bych ho udělal. Běžím, už běžím. Víš, co nám chybí? Talíř. Chybí nám talíř. Chyba. Týme. Chyba, takže tady. Já jdu pro talíř. Víš, co to je? Co to je teď? No teď je to stejně? Myčka. Není to myčka, chlapíku. To jsi zdegrovali z těch jelly beansů, kámo. Ne, poslouchej, čuchni si k tomu, takhle si k tomu čuchni. Hlídej to pomocičku, prosím. Ne k tomu, nože si myčku. Ty piče, fakt že jo. Ty kokote, tak kokote. Sorry, že jsem takhle skáču, ale v popisku. Máte když tak naše hackery, má tam meruňku, malinu a citrus. Budeme tady si je kopíte. Na Levnou shopu, který je i sponzorem našeho houseu. Jo, tak ty už jsou medium rare. Ty už vytýkaj, no. Jo. Budou hezky, budou táhnout hezky. Kámo, já si fakt myslím, že není třeba zbrojový tohle to jíst. No tak. A plating. To na, chceš plating dobrý? Plating. Víš, jak vypadá balzamík? Pojď, čum, koukej. Ukáž na litr. To je vlastně jakoby tajná přísada šéfkuchaře. Tajná myška věc, jo? Tak jo, můžeš jim to donést, jo? Teda to dones. Jako, je to ready. Takže, ukáž zde. Tak chlapi, tomu z tomu říkám sugarbomb. Můžeme se zeptat, chlapi? Jo, taky mě to zajímá. Švédského kuchaře. No, spíš, čím to bude mít spánové? Mám sem, jako vole... Rušičky nechci to používat. Neantarálec, nebo co? Tam dostáváš, jako by trošku vypadáš. Dobře, tak já to je zvládneš. Tohle zvládneš rukama, to je taky před dipu. A la freestyle, jo? A pendreky musíte. Kámo, to strašně teplý. A musíte pendreky, chlapi, než stvrdnou. Jo. Musíte pendreky, než stvrdnou, jinak to nebude sugar bomb. Nepálí, neblbí. Poctivý ho nepálí. Oni co roztekají. Nepálí. Poctivý ho nepálí, chlapi. Tohle je fakt hnusný. Je to fakt odborný. První chod. Hnus. Odporný. A sugar bomb jste neskusili. Utrhni mi kus. Zkus. Dej si sugar bomb celou. Celou. A to nech patnou. Jako, je tam cítit ten kouř, nebo co to je? Jako to nebylo v peci. Kouř tam není, chlapíku. Je tam cítit, kámo, má to nádech něčeho, nevím čeho. Ty jsi tam přidával do toho receptu kouř? Kouř tam není. Nic není tam. Kámo. Kdyby tam byl kouř, to pendreky na kouři, když ale... Když je někde kouř, tak něco načichne od něho. Poslouchej, sugar bomb, kde v tom slyšíš kouř? Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak, nakupujte. Ale. Ale ten vnitřek mi tak do krku. Jak výborný, bože. Tak to fakt nejšpatný. Budeme to bodovat 1 až 10. Tak 3. 3 z 10? Tohle ti odbalo, kdyby tam tohle nebylo, tak je to 8. Okej, okay, to si zapíš. A naprav. Chlapi, to byste si dal jako druhý teda. Ještě mini před krm? Jo, ano. Takže vole tohle. Ne, to bude... Tak proč se mě ptáš, vole, když pak si to teď... Zajímal mě tvůj názor, ale moc jakoby ve skutečnosti ne. Vezme tohle. Dostal jsem. Na pivečku trošku? Kokot. Na pivo? To je pivní lázeň, jo, chlapi?
jestli jste šéf kuchař s botnem, pro, ne, šéf kuchař s problém udělal stejnou stačku jako předtím, jsem velice zklamaný s, s lipem. Jsem velice zklamaný, budu jako smutnej za celý den. Negativní recenze? Špatný recenze mažem, to je v pohodě. To smažem, to je pravda. To bude karamelová bomba, chlapi. Pojď se mnou. Myslím, že cukr nemáme, takže ve skutečnosti uděláme takový joik na ně s jedlou sůlí. Jo, jakože... To nebude dobrý. Co? To nebude dobrý. To budám jenom jednomu z nich. Jo, takhle. Aby bude to půl na půl. A? Karamelová bomba, jo? A co? Karamelová bomba, jo? To se zadělá. Kámo, on si takhle vypadal při kuchyni, vole, když vařil, tak to musel vystat. To jsi tam neviděl, když jsi měl 3 promile. Co mě uchodí, chlapi? Kolik máš tady v vodě promile? No zatím pipsona. Chlapi. Děkujem za příbory. Ale říká, budu tomu říkat pozitivní a negativní strana, co to bude jmenovat. Takže já mám negativní. Ne, to prostě už je ve vesmíru. Co je tohle? To je mango. Díky. Co jsi pokračoval? Já taky. Kámo, je to dobrý, že to je dobrý? Jako máš, negativní nebo pozitivní? Co je? To je kyselý jak kokot. Není to kyselý. Je to kyselý. Píš si pořádně. Já dám kyselý. Pochutnej, že v kuchařiku, to mě zajímá. Vím, co jsem tam dal, tak jak to chutá, veď. Ti to stále trošku. Ale je strašný, no. Pak je to kyselý. Já jsem to naložil v soli. To je jabko v pivu. Na pivu. No, pivní lázní. Pivní lázní, trochu probublaný. No já mám zase negativní stranu, že jo? Jenom tam ty. Ale já mám negativní stranu. Ne, tohle je pozitivní, tam bylo jenom mango negativní. A o zázvor vlastně za to, tak to se musíte podělit. To mě zajímá. Tohle není špatný. Mě to zmiokruj. Co s tímhle jako mám dělat? To si rozpůl, ale to bude těžký, protože to je zázvor. To musíš jakoby na pilku. No tak. A to se jde celý do huby. To se jde celý. Ne. Jo, to se jde celý, to tě vylečí. Vypálíš brouka. Kamu, to nepálí, ale... To vypálí brouka, to je vypálený. No, to chuť. Jdi do toho kousne zaště. Já mám vlas, vole. Botmene, vole, nejsi tu čepici pořádně, vole. To nejsou vlasy. Můžeš si prosím tě ty vlasy schovat do té čepice, vole. Žádný chlapi, problém tání a vlas to není, jo. Jo, já to vidím, vole. Dělej, yes. Žer, zmrde. No, zázvor. No. Ty čuráku. Ty kokote, pojebanej, hrusej, pak se to vydrčel. Že něco dělá, že mi to nepálí. Pálí to, je to kyselý, je to hnusný, kámo, celý, fuj. Kolik bodů se ti tomu zadáváte? 0. A z tvojí strany, kde možná to bylo i trošku lepší? Myslím si, že mango za dobrých 8-7 bodů, takže 7. A tvoje mango? Jedna, vola, protože pičo, slaný jak zdrška z toho cena. Co máš zdrškou? Tak to ochutnej, říkám. Už bych to ochutával. No, vidíš. Tak, jablíčko za mě, dobrých 9 bodíčků. Okay. Za tebe jabko? A zázůrek, jako by ti to pokazil na... Za mě jedna. Za mě jabko. Takže tak, za mě jabko 6 bodů. Okay, 5. To je hodně negativní přístup. Celý ten pokrm. Hodně negativní přístup z tvojí strany. To bylo 7. Ale bohužel zázvor minus 10. Hodně negativní přístup svojí strany. Takže minus 4. Víš co, jakoby... Nechám zde příbor. Jo? Já taky se tady nechám. No, volí z ní si ho. Dobře, takže objednali jsme si třetí chod dnešního dne, což jsou cheeseburgery. Jediný na věci dvě, na který se těším, je banán a tohle. A ani jedno tam není. Tak to bude na konci úplně jako bomba. No, aspoň že tak. Tohle to je jakoby úplně jednoduchý přístup, že musí být rychlej. Holy shit, jo? Man, to jsem nepředpokládal. Musíš to trošku na barvičku? Když tu bulku udělá dobře, tak to pro mě bude dobrý. No nám ničí to? Zaplatil jsi to? Co jsi co? Co prosím? Ty čeho zpraštil? Ninča. No říkaj, jsi jako jaloba? Co jsem dostal Česku? No právě. Česku jsou kvůl. 25 metrů. 25 metr. Číš jo, pořád ještě. Tak jo. Já ještě nemám takový jako experience. Jo, ten dostává už kotel, ten bude křupavej. No já se spím, jakoby, za chvilku to bude romantická večeře z oběda. Prosím. Nic, jsem tam slyšel pizzovinky. Já jenom jakože, vole, nevím, jestli se takhle vaří normálně, ale už tady koukám pomalu na hvězdy. Pa. Na hvězdy, a vidíš je. Ty vole, Venuše. Ty vole, měsíc. Ty jo. Slunce už nevidím, vole. Máš měsíc? Jak mám, že vidíš měsíc? No já ho vidím. A vidíš ty slunce? Kámo, což píču, že tam žádný měsíc nevím. No jo, fakt že jo. Ty fakt nevidíš měsíc. To je, nejde to. Družice. Ale
ale čokoládových. Jo, já jsem ani zapomněl, chlapi. My chceme jíst. Jo, jo, to bude v pohodě. Jo, to je dobrý, kámo, to bylo křupavý budou, počkej. Jo, jo. Ty krávo. Tak. Ještě tady toho musíš promáčknout trošku. Tak. Jo. Dámy a pánové, dobrý den. Nesu vám třetí chod dnešního večera. Toto je cheeseburger pancake a la pork. Chutnej to fakt celý. To jsou malý věci, to jsou malý věci. To se neotáčí. To se neotáčí. To bude dobrý. To má prostě vždycky víc. Abyš ne, není. Není. Na tvoje hodnocení není. Příborem, jo, tohle to je totiž Nobel restaurace, prej. Já se to otočím, abyste to všichni viděli, že pokud budu někdy rakovinu, tak je to stojí to. Tak, dobrou chuť. Taky ti přeju dobrou chuť. Můžu jenom takhle s dovolením ochutnat? Kámo. To co jsi vymyslel? Nevím, ale klidně bych to dělal často. My každý tohle si rezervujeme jako patent. Mhm. Další ho chceme. Makete! Pivko, další, nemám pivko. Co hoďumíte? Prázdný ruce, nemám pivko. Tak za tohle dávám 9,5 bodu. Já 11. Jakože fakt je to dobrý, jakože jsem nepředpokládal, že grillovaný cheese. Čekal jsem, že to bude hovno. Teďka jsem pivko budou trošku lepící, jo? Teďka to bude trošku lepit. Jo, to bude hodně lepit. A jakoby chtěl bych jenom říct, že většinou v restauraci dostanete jako první pití. Věc pití. To mě zajímalo, kde je pití. Ne, to je moje, to moje. To máme na stole vaše pití. Dej mi to, já se to napiju, mě to jedno. To není moje, to je nealkohol, nepiju. Koukej se, podívejte. Vidíš to? To je vlastně, jak nám vzniká taková dekonzistence, tak to je přesně to potřebujeme. Konzistence, no. To je přesně tak, kterou chceme. A už to pomalu otočíš. Normálně. Pomalu otočit a nezapomenout, který je grilovací. Chlapi, tohle je desert mix. Oči, to už máme hotový. Já, ale ty koko. Tak jakože, pohledově, to je jako špička. To je jako michelinská hvězda. Dobře, tak jo. OK. Tak dobrou chuť vám seju. Aby říkal, jdeme žrát. Jedno to je s grilovacím, ten Nesquik. Jak se to rozpadlo? Jo, chlapi, jedno je grilovací a jedno není. Jedno je s grilovacím, jedno ne. Tady s grilovacím asi chlapíku. Asi taky. No to není, jedno bylo bez. To je možný, jedno bez. To pod tím není dobrý, od mne. Není. To jenom tak, jak by vypadalo, víš. Ale není to špatný. To je na pohled, jenom víš. Ono to pod tím, takže ty sušenky si klidně dejte zora. A tohle to pokazilo, dej to. Jo. No vůbec má být. To jsou takový dekoračky prostě. Zase stalo s tou sušenkou. Jo. No. To je vlastně jakoby horálka a la čuklit. A kao, tak to je třeba jako bomba. Pak je to dobrý. Jako ale fakt. Tohle ale jako fakt. Dobrý. Potřebuju učení. Já tě mám tohle z toho chutat, takhle tuhle část. Kámo, jako fakt je to dobrý. Učíš mi prosím hořlavý alkohol? Počkej. Kámo, že to fakt je to dobrý. Můžu si od tebe půjčit hořlavý alkohol? Tranka prostě. Jakej? Hořlavý. To znamená co, jako absin? Třeba. Nebo to ne, vole, počkej. Já se tam podívám. Musím říct. Že kdyby tam nedal tohle. Jo. Ten. A kdyby to nespálil, tak si myslím, že by to mělo jako... I jako by to dosahovalo hodnot 9 bodů. Víme, že bych to podával fakt v restauraci. Klidně. Fakt, to mé lidem bych to dával. Je to hodně kurva dobrý. Fakt. Ale že to pokazil tady tím. Já mám prostě bohužel 6 bodů. Mám to stejně, to dole to pokazilo. Ale jako bodoval bych to... Ty jsi dal 6? Já jsem dal 6. Já dám 7. Já dám 7. Solidní. Solidní, ano. Tak, objednali jsme si další chod. Teďka bude chlapi třetí desertík. Desert zase? My jsme si objednali normální jídlo. No tohle to nevím. Tohle to se bojím. Co? Čeho? Co v tom je? Že mak. Mak? Maku se nebojím. Já jo. Já ne. Dobře, já necháš odpočívat. Řekni, jak moc se nebojíš. No si takhle. Dobře. Jo, dívejte, oni přesně spolu, oni šli spolu na večeři a jsou no, na mobilech. To je ta nová generace, no. To tak. Tak ale tohle to bylo degustační menu a zatím jako... Co zatím? Bylo to docela dobrý. Ale myslíš, že je možný? Že třeba za celý život, co chodíš do restaurací, takže se třeba jednou v životě stalo, ne na schvál, omylem, že si kuchař třeba vole sáhnul na koule a pak ti vole uvařil něco. Já si myslím, že to je víc než pravděpodobný. Že jo. A nebo cokoliv, myslím, že udělal. Třeba otřel pot, vole. A dostala. A pak šel kraje. Já si myslím, že to je víc než možný. Já si myslím, že to taky děje. Jakože já si myslím, třeba myslím děje, jako, že v těch fast foodech, i jako tak, třeba v asijských restauracích a takovýhle restauracích v hospodách normálních, tak jo, to bude průser. Nebude, to je špinavý jenom to. Slyšel jsem z kuchyně, že to bude průser. Já jsem zatím z kuchyně neslyšel třeba, že to se nám povedlo. Jo, to se taky neslyšel.
Jo, to je čokoládový, ten si možná dám já? No, jestli nám to jako třeba šéf kuchař neseřil vždycky půlku po cestě, protože vždycky jsme toho dostali hrozně málo. Je to nějak málo, že no, jo? Je. Jo. Chlapi, to je degustační menu. Jo, to je degustační menu za 7,5 tisíce. Za 9. Chlapi. A kdo to vysvětlil? Tak. Ty vole, je to černý, Ne, to není černý, to je mírně opálený. Tady cítím spáleninu. Necítíš, to cítíš? No to cítím. Necítíš. Taky cítím. Necítíš z nosu. Dobře, okay. No, povídej. Tady to s grilovacím kořením je jakoby zrovna kulinářská jakoby testovačka, že to nevíme, jako jestli ještě můžeme pustit do oběhu, tak to jsme vám dali jako navíc zdarma. Zdarma? Zdarma. Fakt? Jo, to je zdarma, tady to vlastně. A to je ty vás jakoby čukoška opečený jakoby na mírně v stupni ohni. Dobře. Tak jo. Čukoška. Čukoška. Na mírně v stupni. To cheers. Tomu nemá se co stát. Já fakt cítím, že to je spálený. Není to spálený, to není cítit? Fakt to má tu příchuť tím spálený. To je takový jakoby nádech grilu. To je nádech grilu. Chceš odejít z naší restaurace? Už je spálený. Spálený. To je ten Jesus na tom. To je vypálený Ježíš na tom. Ježíš byl černý. Ne, ale je vypálený. Ježíš se spálili, toho neupálili. To rozčvrtili. A jo, Ježíš, sorry. Je to dobrý, jen škoda, že to je spálený. To je furt něco. Ale to neovlivníš, když máš to použitý grill. To je náš teda problém. Chlapi. Jo, když jste šli víckrát v týdnu, tak máme novej. Říkali jste, ať tomu přikotlím já nebo vy? Vy. Já jsem to neříkal. Ty jsi chtěl přikotlit, ale máš to tady. Koštuj, koštuj. Jo, to je pravda, vole. A musím to koštovat. Ano. Mně stačí, nestačí Honzovo recenze? Ne, já si myslím, že... Já to tam cítím už hodně tohle z toho, celou jsem to necítil, takže jsem to necítil. Když jsi žral, tak myslím, že to je v pohodě. Vlastně pojď, to bude nebezpečná a teďka? Moment. To je. Foj. Tohle to je... Jibek. Což ne? Maková pec. Maková pec. Maková pec. Makovic, maková pec. Ale byl by lepší, kdyby vám to netrvalo tak dlouho, protože vy jste si to nejlepší vzali nakonec, chlapi. Chlapi. Tak tohle je takový ty Kupíš to odpovědě chutná tak hovno. Dáš to na grilu, je to fajn? Ne, dáš to mě a je to fajn. Zatím kulinářský zážitek, je to fakt zážitek. Zatím ty jídla nejsou tak špatný, jak jsme čekali. No Honzo, tyhle videa bych dělal častěji. Já taky jo. Mm-hmm. Jestli chcete další díl, dejte 100 lajků. Dejte 5 lajků, stačí nám to. Ale hlavně napište do komentářů, co příště bychom mohli, nebo kluci, co by mohli udělat zase na grilu. Napište nám to do komentářů. A musíte být vidět, jako musíte být šťastný z toho, jak nám to chutná, takže předpokládám, že vyberete něco dobrýho. Jo, nemůžete přece vybrat něco špatného, vy taky nejste. Ne, vy nám přejete, aby nám to chutnalo. Vy třeba nejste svině, ne, nemyslím si to. Představte si nasranýho botmana, jak nám dělá dobrý věci. To je úplně to, co potřebujeme vidět. A my to vychutnáváme. Jo, hele. To nemá kam uhnout, zapál to. Dej mu plamen, tak, neho. Dej mu chvilku. Čekám. Přidáš tu chvilku. Dej mu chvilku. Jo. Ještě chvilku. Problém, tyhle. Klidu, chlapi, klidu. Ještě chvilku. Já to mám jako kota, nebo... Ty pičo. Jo, hoří to, vidím plamen uvnitř, zavíháme. Nevím, co se stalo, ale spustil požárný alarm. No. Doufám, že je všechno v kuchyni v pořádku. Ale to ten banán, kámo, ten jsem se fakt těšil, ale oni ho podle mě dojebali úplně. Protože ten banán už je tam tak dlouho, kámo. Takhle dlouho se dělá maso, ty vole. Chceš jim stížit? Ne. Ne. Chlapi, já to vysvětlím. Podum. Ukudeš si půlku? Ty taky? Půlku, jo. Ne, půlka je velký kus. Není. Tak kolik chceš, kolik bys si sněl podle tebe na první pokus? Takhle. A musíš to fakt sníst, jo? Ty si taky jde na vidličku, čuchni si k tomu a hnedka to sněs, jo? A ty taky. Fakt, ujde to. No, si čuchni bombu a sněs to. Když jsem tohle viděl, tak to jako se já nevím, co mu je, jestli to chutná, nechutná, jestli vole, je to... Ne, že kámo, to je... Je to kámo, jak kdyby si dal 10 panáků. Jo, je to jak 20 panáků. To je můžu dělat, nechci s tou znova. Kámo, mě se natahuje jenom z toho, že si ty k tomu čukuju.
Neuchutná. Co jsi? Já se vám ještě volám. A musíš ještě všem vždycky. Já jsem si... Ten jeho byl ve strohu? Yeah. Oba byli. Oba byli. Ochutejte, nevolá. Ty vola. Čekaj, ukraj mi ten tvůj. Chlapi. Očkej, ne? No. Nech mi tam taky, jak to chutná. To je stejný. To chutná, no píči. To by se tady nechutná. Prosím, udělejte mi to jedno. Prosím vás, mistr čeho je problém, udělejte mi ještě jednu porci navíc. Prosím. Tak. Mě to chutná, ale... To jste se postrali, chlapi. To jsem měl dobrý. Tam mi můžem banány. Kámo, on, já ti říkám, že on má blok z toho streamu. Možná, ale... z toho, jak jsi jenom tomu čuchl, možná kdybyste dal takový bez čuchl, tě bude chutná. Kámo, on má blok z toho chlastu už. Protože ten se to, na tom banánu cítí tady. Prostě tohle to panákuješ. A jo. On je vypálený, to jsi měl podle mě jakoby blok z toho, že jsi k tomu čuchl. To jsem mi tak jakoby přidal zážitkovou. No. Už mi to nechutná, chlapi. Dámy a pánové, viděli jste restauraci se jednou hvězdičkou. Ale Michelinská. Ale Michelinská. Příště budeme bojovat o dvě. S šestichodovým menu degustačním, za což bych dneska klukům dal asi tak 6,5 bolu za celkový hodnocení. Já dám 6,9. 69. Ano. Výborně. Děkuji moc, že jste koukali. Pokud chcete víc takových videí, tak určitě lajkujte. 5 lajků pro další díl a určitě vymýšlejte další takovýhle věci, co bys mohli dát na grill a pak ochutnat, kde nám tady šéf, kuchář problém samozřejmě udělá. Děkuji moc krát, všechno důležité máte v popisku, třeba jako můj merch nebo hackery, který máte tady. Takže budeme tady se koupíte a hackery samozřejmě máte na Levnoshopu, kde budeme tady si něco koupíte, protože Levnoshop je náš sponzor našeho houseu, takže určitě neprohloubíte, když tam něco koupíte. A za něj se mějte krásně. Zdar. Čau. Čus.